Zase ale aktivita od ostatních hráčů, nestát jenom. Tanda v aktivitě. Nová velká šířka, pohyb hráčů všech. Hej, Mati, Švejky, zle to máte rozobraté, vy máte dvaja jedného s Johnnym. Eli, posun sa sem, Eli. Bart, stred, tak. Zase buď aktivní, vyklid si ten prostor, uvolnit si ho, dávej klidně proběh. Pojď, vytlač to. Super, zase šířka, Leo. Vypracuj, dobře. Dobrý dotek nahoru a ven. Pojď, Leo, pojď, má. Dobře, zase modrá jde. Vyklid si ten prostor, udělej si tam ten prostor na ten náběh. Johnny, Honziku, tam máš Leo, vyklid si ho klidně ten prostor. Obsazuj. Dobře, David. Ale, Leo. Skvělý, pojď pokračovat. Leo, vyklid si ten prostor, jo, při tom autu. Uvolni si to, prostě nebuďte tam nikdo a běžej si tam postupně. Dohrávej zase, pojď rozebírat. Janda zbírá. Hej, zase nevytlačáme to. Zase, rychle k sobě, přepínej. Zapíde, tak. Leo, líp připravené. Zase rozebírej hráče, nezakoukávej se do hry. Johnny, naraz si to, Johnny, nie sám! Cez osmík ideš sám! Znova, srovnej se, máš za sebou Lukyňo, vnímejte se navzájem. Johnny, poď, rozhoduj sa zlepšie, poď! Ideš zase do štyrok, však si to naraz! Stromej se, drží zase ten útok. Dobre, Eli, dobre, podržím to. Tak, Ondra do stredu. Leo. Ríšo, kde jsme? Na to vezmu. Ondra, cúvni, Ondra. Poď čapy na miesto neho odrazené, poď, tak. Trojzi, poď vyššie. Joni, Ondra, spolu, poď bližšie k sebe, poď. Hej, Švejky, lepšie rozoberajte tam tým hráčom, vždycky je jeden voľný. Zase, ale hned pohyb, hned všech hráčů pohyb, buďte odvážní směrem nahoru. Skvěle. Šebo! Za ní! Super. Ano. Poď, dopredu, dopredu. Tlak, dobře, tlak znova, tlak. Ondra, musí ísť prihrávka, dobre? Zase to vyvážame úplne zbytočne. Šebo, nepřitahuj mu tam hráče dalšího. Sám. Mati, pýtaj si. Mati je. Sám. Šebi, vysuň se, neboj se toho vůbec. Mati, pozri sa, urobí ti pohyb do stredu, daj mu uličku. Zabezpečím nějaký, jo? Jsi tam sám prostě. Zabezpečím ho. Do sebe rej. Zase Dávid, může být průběh sem. No, pojďme, jdeme. Znova, průběh, dělej.
Obsadzuj. Uvolni si ten prostor, ruky, nechoď tam jenom, nepřijdi tam pěšky. Poď čapy, ide, Kruzi. Halo, poď, jak se hoď. Už nie, dobré, okej, daj na zem, daj na zem. Šebi, tak se vysuň, Šebi, posím se klidně. Poď, Matie! Tak, a stav, prečistý! Eli, poď s nimi, Eli! Dobře. Ale nedohrává. Ale Honziku, ty si ľavý obranca zase! Však zatváraj to tam! Oblisku, taky jsme bez hráče, pobíjáme. Meti, pekne ti to roztiahli, tak chod tam jeden na jeden si pred bránou, dobre, dovol si. Zase aktivita, výběr místa, všichni ale. Pozor, tu jenom ide, hráč. tu ide. Buď si rychlej, to je Poděli, pomalý vystup! a dělaj to pár hráčů a čekáme na to, Leonardo, ještě. Ale Bart, drž istý, Bart! Ne, nečekej na balón, jdi si proti. Zase všichni, dělej. Mohli jste pokračovat, už tady nezastavuj, to by si stěnul. Eli, švejky, pýtame si, poď. Pojď balón, šup. Eli, dobrá prihrávka, dobrá myšlenka, len toto. Nemôžem pre seba, viete, že to je nepekné slova. Máme vytlej zvuk. Zase klid na tu míču, ale pojď se hejbat! Znova, pojď, jdeme. Další situace, pojď se hejbat. Šup, dělej. Víc pohybu, jedem. Zachyť ho, ruky. Pojďte do toho pohybu, jo, pojďte s tou lineou pracovat vaší. Poď kluci, neskoro reagujeme na tie odrazené. Přidej, šup, Dando, počkej. Hledej zase volný prostor, všichni hráči, jdeme. Poď, Ondra, poď, ešte, poď, balón stredu, balón! Isto balón stredu! A odpor! A dopredu, poď, už čapy do stredu, poď na desinku. A poď na bek! Šmejky, dostaňme sa na odrazenú! Dobře, Dáňo. Zase srovnej se na hráče. Naber hráče! Zase nemáme to absolutně rozebraný, sakra! Johnny, 2 na 1! Neprihráš! Prečo? My si to povedali! Joni dole, Bart dole, Eli dole. Johnny, povieme si to v kabíne. Tam je Bart voľný, tak mu prihraj. On ti to potom vráti.
Šmejky, lepší prvý dotyk, poď, koncentrácia, poď. Tak, to je ono. Poď nábeh, Šmejky, poď na. Pred bránu, poď pred bránu! Hraj do sebe, píska, hraj to vlastne píska. Čapi, posun si a prudká po zemi pred bránu, dobre? Čapi, posun si a prudká pred bránu. Tam máš zase Filipa vpravu od sebe. A ty hraješ do obsazenýho hráče, Dané. Potřebuje pomoc, Lukáš! Vydej to, pojď! První to půjď! Vydej! Pojď, jo! Jedem. Tlak, dobře, dělej Filo, doplň. Hlava Čapi, neznechucuj sa, poď. Zase nabraný Filo, levá strana. A kľudne, kombinuj, máš priestor, máš čas. Čapi, trpezlivo, kľudne si to priprav. Kirdi, poď, teraz si prišiel, poď. Golman. Kľudne, Krujzi na zem. Kľudne na zem. Vysuňte se, Ryšane, nebuďte zase... Shodni pre balón, Soňa je. Sám. Sám. Souhra zase. Klidu, nech si to, ten balón, držo. Filo, víc si odskoč. Buď odvážnej. A poď pred bránu! Johnny, výborne! Výborne! Kirdi, máš čas. Preber si, hore hlava, otoč sa. Preber si, vystrel. Bez hráče. Jeden hráč to byl. Jeden hráč si tam viděl. Málo strašně. Nemůžeš se jeden hráč nabízet. Všichni do pohybu. Všichni si vybírejte prostor. Jo, Kuri, dober. Všichni. Poď, nabídka, pohyb. Dobre, Mati, dobre. To je ono, Johnny. Zatváram tam kusu, dve. Zase, Kuri, Ano, krásně. Satra, když to jsou jednoduchý góly, buď jim to nalijeme my, nebo nenabereme hráče. Johnny, dobrá pozícia, zatváraš druhú stranu, keď prejde, dávaš ty do prázdnej, OK? Keď je na pravé, dobre. Poďa, Šima, pýtaj si Šima. Dostání si to šup, dělej si velký prostor. Aktivita všichni hráči, zase stojíme. Krujzi, kľudne na zem. Poď, Toňa, Mati, Šmejky. Strany celý zápas, kterou budeme hrát. Otáčaj odraje. A poď to, Šmejky, pýtaj si. Tak, stav. A 3 na 2. Zase vystoupíš proti hráči úplně do samoty a necháš ho za sebou toho druhého. Luky, Luky! Dobre, OK. Šmejky, vytoč to a daj placírku, neposúvaj s tým maličkom, dobre? OK?
to je ono, Čapi vyššie, Ondra ty tu a Šmejky tam. Johnny zadá, pozor, ide dlhý tam. Kirdi, ľavá ruka! Poď Mati, poď! Ondra, ďaleko si! No, ďaleko sme obidvaja! Ruzi! Poď kluci, poď s tým hráčom! Šup, rozumíte, ja sa znova tí hráče. Na zem! A ešte jedna! Otočka! Ale kopni do toho! Kirdi, posúvaj na kraj! Nemáš to pripravené, strieľaš! Čapie, nie, tak a sám! Tak, do vosy! Chvílo, natesno toho hráče. Zase Filipe, sme u něho kilometr. Sakra! Brňák! Naberu natesno. Kirdi, kľudne, prebec 30 s chrbtom v bráne, OK? Tomu hráče a postúpiť ten souboj, nekoukat na ňo, si kroky od něho. Šima, jednoducho, dobre? Najprv pred, trochu ťažšie, dobre? Není to, buď musíš ve strese to vidět. Chlapci, jenom se hejbej, vrni zase, otočí se do hra. Poď, zakryť ten pohyb. Poď, špít, Ondra, nemôžeš skakať. Ondra, nejde balón a ty vypustíš. Špít do balónu, potom stojí. Jo, jenom jedno, prostě ste všechno. Joni, to isté, prejde cez vás balón, šprint do balónu, potom mám čas. Kým nie som pri balóne, nemám čas šprintal. Zakryť. Tak, to je ono, výborne. A ide, tak, krásne Kirdi, a šprint, Johnny, zatváraj! Tak potom ruch. Musíš se vrátit, jasný? Něho dávaj! Jo, je tam volnej! Tady je volnej! Obrany to mějte. Pojď proti! Znova přijdete proti jednomu. Zastav se. To je normální růst. Leo. Ondra, Čapi a Šmejky. Šmejky, poď. Čapi. Vydrž obrany, je to je volnej! Pojďte si! Máš ho? Rozeber si každý natěsno při bránění. Nabídku znovu! Víc ne, jsi u sebe! Pojďte, nemáš! Hlavu nahoru! Zkoumáš! Jo, lípu. Připojit, jo, s ním! Pryč. Pro toho!
Joni, záda, tak na zem. A odskočím. Poď a strede, Eli, poď pre balón. Tak a sám, vynes sa, poď si tam. Zavírej si. Tak, to je, a sám si, poď, predčíslenie. Honza, donútra, Honza! Poď donútra! Dohraj to. Á, nevadí, lepšie Bartíku. Jo. Poď cúvni, Joni, cúvni. Pozor, možno ide dlhý. Ideš, Kirdias. Eli, cúvni, už ide dopredu ten balón. Nemôže takto, kluci, hej! Kirdi, Johnny, ľahké to je! A dopredu, poď Bart, nádej! Tak, sám. A hneď Bart, 1-2 Bart! A sám! A poď pred bránu! Honza, zatváraj! Aj, dobre, okej. Jo. Počkaj sa, kluci, ide dlhý. Eli, hneď znova dopredu, Eli, šlápnite a držte ten balón. prepínam, kluci, poď, prepínam! Milo, musí 2-4 na Kirdi, získáme balón, hneď šprint. Narážačka, tak. Balón sleduj, balón. Tak a posúvaj. Dobre, OK. Kirdi, strieľaj len z pripravenej pozície, dobre? OK? Priprav si to, potom strieľaj. Keď to nemáš pripravené, nestrieľaj. Sám. Poď, Luky, blíž tomu hráči. Luky, musíme zachytiť ten nábeh, jo? Vypnem po prvním souboji. Nie, Šima, tam ide Honza, priestor! Daj hore hlavu! Znova pohyb od ďalších hráčov, od útočnej, znova. Barte, môžeš, Bart! Znova Kirdi aktivita. do stredu! Hledej si prostory. Áno, Eli. Ale Bart, už sledujem, Bart! Joni! Joni, si pri ňom a zaruší 2 metre. Poď. Stále do konca. Záda, Toni, záda. Naše vás predvída nabídka. Nebudem stát, další jeden. Toni, vybehni mi, Toni. Všetci chceme len do nohy, všetci stojíme, chceme len do nohy. Tak klidně šlápnout Danda, jo, nejsiš vůbec pod tlakem v té chvíli. Ej, Mišo. Posouvej se. Hej, tu je. A Toňa, Zavři si, Míšo. Šup, posouvej.
hráčů. Drž balón, zase. Klidně přes obránce vyhodit. Šírka, odbor! Čebiku, ale pokračuj, pořád je to stejné. Neurážaj sa, tam je zvoní, a vypíkaj si. Hovorím, Kirdi, neurážaj sa, lebo pôjdeš dole. Normálne hore hlava, hraj ďalej, dobre? Poď, Barto, vybehni, hej, tu je. Dobre, poď, Johnny, poď, výborne krúži. Tam je Kirdi! Dobře, Štajný. Dobře, ostatní, pracečka nulová. Zase. Dobře, Štajný. Dobře, Štajný, Daj si vole, nevadí, poď, hore hlava, poď. Všimni si to, že tvoja strana je futbolná, dobre? Znova tábí, znova. Ale stůl. Zase tábí, proběh do toho. Ale kámo, už ti asi dvakrát říkal, aby si stál, ty si pořád šel, tak se nechci stát. Barte, hoď to golmanovi. Barte, hoď to golmanovi, nechaj Kirdi. Hele, necháme to takhle, jo, já jsem říkal, ať hažu znovu. Je, dobré. Ale já bych se nepovedal. Jo. Zase proběh do té lajny. Pojď! Zada! Zada! Oli! Pojďte! Štajný, dobře. Zase vrátečka hned. Posúvaj, Johnny je! Tak! Výborně. Posouvej se do ní, Koli, posouvej se. Šup, jdeme, Leo, zavírej si to. Dobře! Leo, dobrá práce, ještě může být zavřený. Jo, tak si rávka. Musí být tempo, daj si to navíc. Tempo, preberem, dám, sprint. Buď odvážnej do hry. Zase, ale všichni další v pohybu, ať má to nejvíc nabídek. Zase, znova, Leo, víc. Presilaj, Ondra, rýchlejšie, poď sem rýchlejšie. Hraj. To tak nevadí. Vysuň se! Odskoč, Ondra, odskoč. Pohyb tam v stredě. Jeden házejícího. Jo, neházej to tam. Ne, přijím, nevíme, když si do toho kopl, tak já navíc. Eli, máš balón, Eli, máme balón, Eli, máme balón, pojď balónu. Zase, a hned se připrav. Pojď, nabíj, Joni. Dobře, Ráňo. To je stále. Vamos! Nemá záda, nemusíme takhle. Ale v klidu, teď má jenom zrychlit s tím balonem, když by ho nikdy nedoběhli. To znamená, že hra zprava, že si jde napravo. A ještě jedna, Čapíně. Tak, krásně, před bránou.
Šebi, rozebírej hráče. Dobre, výborná akcia. Jsme mimo toho hráče. Teď to jsou jednoduchý góly znova. Sakra, jenom si k němu stoupněte, roztáhni ruce a dohraj tu situaci. Pojď, Jeremáje, pojď makat. Buď na to připravený zase. Šebi, tak se posuňte mezi sebou. Štajný si vezme hráče, Luky se posune. Poď Martin pre balón, poď pre balón. Ešte raz otoč cez ho. Šebi. Kruzi! Tak, kružne. Poď Martin. Hned, ale odskočení, hned číska. Dobře, Dáňo. Dobře. Klidu. Soura. Dobře, pojď, Leo, dělej. Dobře, Lukyňo. A do rychlosti. Tajný, hrajte 1v1 tady. Jo, po braně. Vyšoupněte toho Lukyho publika vejš, ať si tam nabere hráče. Jo, pak tam chybí. Obsadzuj, Barte, hľadaj hráča. Nestavujte se tam mezi sebe. Rozeber ty hráče, natěsno. Máš Čapi, máme, Ondra, odskoč. Smejky, hľadaj si priestor, poď. Ondra, nie, faul, na zem. Ondra, dajte si. Tak, první. To išlo aj prešli však, tak to nerobme tieto petičkové kľúčky. A vyves! Ondra, do stredu. Natěsno ty hráče se před bránou. Dobře, dobrá práce. Vyves! Joni, do stredu! Áno, poď pred bránu! Skorej! Mati, ten posledný dotyk bol pohodlný, čakal si. Poď, urob to v tempe. Odskoč, Ondra! Balón sleduj! Lepší. Počkaj, kľudne, daj na zem a počkaj. Ondra je kľudne, tak. Šmejky, alebo ešte raz. Tak, a sám si vyves! Ondra do stredu. Šmejky, poď do boja, poď do nabídky, Šmejky. A poď Čapi, 1-2. Zase rozebírej ty hráče. A s Matým, narážaš sa. Dobre, okej. Onda nemusí vracet tolik, mluvte na sebe. On vůbec se nemusel vracet do té situace. Dobře, dobrá práce. Jo, Šebi.
ti přebírám, jo, na tu oldu, ať vůbec se nemusí zapnout. Leo, tady máš hráče. Sprint Matiš, Šmeky, zada. Joni, šírka, Joni! A pojď němu. Tak, a daj mu to. Tak, to je ono, výborně. Ok, dobré, nevadí, dobré to bylo. A jde Kýťas, a pojď, start. Áno, Čapi. A se vrní uklid. A rozeber hráče na těsno. Hraj, Kirdi, to nič. Ty nemůžeš čekat na ten balón. A otáčaj. Šmejky, šírka, šmejky. Na beráče. Kluci, nestrieľajú. Dělej. Jedem. Ale vyšli tam, jo, my jsme budezaný agenta. Pojď, rozober. Musí na bitku! Nemůžeme na to čekat, jedem. Kontra, prostě nedostačí do toho. Hej, kluci, tu je, Čapi, zad, pojď. Doba, odskoč. To je Ondra, ty, tak, dobré. Ty udělej šířku, jenom si Pojď, odskoč. od Čapi, napitka. Jenom svůj balón. Hazejcio, Filo! To je ťažké, Ondra, je chrbtom Filo, otečený. hazejcio! Doba, slyšme spolu hrát. Filo! Říkal jsem! Bych se proti jeden, Bobe! Ale, tady, kury. Joni, dole, Eli, dole, Kýťas, dole, máš náhrou. A prostě uberte si to předtím, než to ještě nastane. Aby koukej, jo, volná lajna, pojďme. A to je řešení. Pojď, ale než se přiskočit! Áno, Ondra, výborne. Dobře, Filipe. Musí být furt! Moblic jeden na beráče. Ondra, dokonči to v šprinte, nespomalu, v šprinte to dokonči celé. Šuvaj. Malo sleduj, Toni. Tak, výborne, Čapi, dobrý návrat. A otváram. Zase rozeber hráče, Tobe, kam couváš? Tak, ešte raz. Tak, to je ono, Šima. Dopredu. Áno. Pred bránu. Poď, Šmejky. Poď, odskoč, Toni. Ondra je. Ano, vážil je zády! A Toňa, pýtaj si Toňa. Kde jsme zase boubli? Já nevím! A proč proti Filipa tady hrát? On tam nešel. Toňa, krátký dotyk a strieľa. Tobe, aktivita, do hry se zapoj, Tobe. Golman. Zada. Filipe, pokračuj si v té kombinaci. Aj dobre bolo aj toto. Poď obsaduj, Šima, Čapi, poď sem. Tam. Ten, čo príde, Čapi, Šima, priestor. Pokračuj, Šima.
Boubles, kam jdeš zase? Zase, Tobe, kam vystupuješ, Tobiáši? Ty tam máš svýho hráče. Tobiáši, naber si svýho hráče, kam pořád vystupuješ, co pořád bojujeme. Slyšíš mě? Dobre, vráca! Johnny, vráca! Boubles, budeš už stíchavo teď. Poď, rozober hráčov, sedmička je voľná. Zase šébo, víc šířka. Víc si odskočí. Poď, Ondra, pokračuj. Tak, pred bránu. Á, výborne, Čapie. Zastav se v tom souboji. Tam je aj Čapie, aj to ja, aby Čapie Mišo, ne, tam. To je tvůj hráč. Michale, to dvíháky. Zase srovnej se, naberáš. Ondra, oskoč, urob veľké. Znova, stromej si ty hráče, naber si ruky na hráče, na těsno, a co jsme kilometr od něho. A poď pred bránu! Filipe! Poď spätná, poď tu je Ondra, tak, skús to. Dobre, výborne. Klidu, Matej. Tobe, pohyb, stojíš pořád u hráče. Teď dobře zrychlený, pust si to klidně táby, nebojte se toho. Promnej si hráče, Leo, rychle. Vyhrávka. Zase obránci bez hráčů, Tobe, kde zase seš? Tobe, seš středák, nejseš obránce, nejseš útočník, tak se tak chovej. Brnis, děláme si to sami, ten tlak na sebe. Honza, šírka, Honza, šírka. Otáčaj, poď, vyvez.
Pojď a Honza jde. Aby pojď, vycouvej se. Ale nie na chrbát. Nech ty obránce, ať se s tím poradí. Pojď Honza, urob tlak. Dobre. Znova, naber hráče, šup, dělej. Jo, pojď, hejbej, všichni, pojď rotace, jeden, líně na prostoru. Jenom do prostředka si to bere na té noze. Barte, to je veľa. Hej! Bart, veľa dotykov, ostatní sa pozeráme. Tak urobte mu nabídku. Jeden má balón a my čakáme, keď si dá gól, alebo nedá. A to zapuste do toho, pojď znova. Udělej si prostor na té lajně, Tábí. Tak to, Afrika, tu Po té lajně, teď je tam Tábí, šup. Tobe, a máš Tobiáše, Tobe, dělej, naber si hráče. Dobře, znova. Rozeber si ty hráče. Ondra do středu. Šíma, průčie prihrávky, Šíma. No. Dobře. Šmejky, pojď. Pusti ten proběh do té lajny. Prostředka, pusti ten balón a jdi. Nešlapej si pořád na to. Tak poslej, tak Luky na sebe. Může se dávno posunout ten Luky. Pojď náběh! Tóňa, dostal se tam! Znova. Dobre, Bart! Ondra! No teraz pred rohom, lebo si má prihrať Tóňovi, keby si mu prihral, tak je gól. No tak to je práve to. Musíš vyhnúť hlavu. Poď. Môžeš tu sedieť 30 minút, chceš? Tak nerozhadzuj s rukami. Zase, srovnej si to tady vzadu. Jo. Poďaš sem hore, poďaš na polku. Honza, na polku! Ešte raz kľudne, Šima. Ešte raz, je to zavreté, ešte raz. Nenapadne vás to vôbec. Počkej, tam je dobře zrychlený. Tam to je zatvorené. Kľudne sedí a ešte raz to otočne. Dobe, zase necouvejte, hned na ně vylez. Jo, prostě naber si na hráče, natěsno, koukej na ně, vnímej ho. Pojď, hned tlak pořád. Otáčam, Šima je, hop. Tak, a kľudne Šima, poď. Dobře, aby si vystoupil. Naraz išlo prvé oči tam, nerozumiem. A
Doma, zavírej si to, šup. Tak, a teraz zober, zvykni. Počkej si, až tě doplní a můžeš kůst na sebe. Ty proč zase na něho nemluvíme, že může vystoupit? Marozoca, leží na zemi. Aby? A když ne, tak potom teprve. Takže vystoupíte dva na jednou, opustí svého hráče a hned přidám po jednou, co se tam má dostat. OK? Zase jdeme zpět od těla, píšme balón. Ještě jedna. Tak, to je ono. Pořádně rozebraný ty hráče. Pojď. Čapi, Šírka. Dva to si ty navyše urobíme zbytočně. Kdyby tam vidět dva Čapi. Ještě toto sekne nás, pěto. Bude se čeli z toho. Hraj tlak, pořád tlak. Pojď, Krišo, proč nejsme vystoupení? Už dávno mohli být v offsideu. Počkaj, Kirti, přijdu ti. Ano! Kirďa, výborně, Kirďa! Dobře, pokračuj. Netuď se mi do toho hráče pořád s tím balónem. Kirďa, to je ono. To tak to má vyzerat. Láčo, zavři si ho, Leo, zavři si. Pojď a Ondra. Teď nech Míšáka pracovat. Zase posouvej, Filipe, Toman, posouvej. Šup, Boublis, bez hráče nemůžeš běhat. Ondra, citom. Tak to dať placírku a ideš sám. Nie, my to dvíháme, my to kopíme, nič, úplne krásne, jednoduché, dobré. Poskytavo sa zveža, keď dáme. Tam na teraz nevie to má. Áno, Kirdi! Já to viděl. Leo, zase napíš tam. Opatrně. Áno. Dobre, Čapi, dobre. Teď si nehádej, teď se vracej. Máme tam jedného modrého. Ruzi! Dobrá myšlenka. Toňa, odskod! Johnny, Šírka, Toňa, vpítaj si! Luky, blíž Pojď tomu proti, hráči. pojď proti! Pojď proti! Nova, zavírej si ty možnosti, Leo. Toní, proti, dobre? Joni, prečo z obok späť? Super. Dori, Luky podpoř, ty ho dělej, Toman. Dobrá myšlenka. Joni, sedne a vráti Čapku a on vidí celý tento priestor. Poď sám ešte, Toní, tam máš priestor. Zase rozhodujeme úplne spať. Nekoukejte, jo, šéfu, od tebe odběh. Zase jednoduchý gól. Pořád se rozpad.
Zase, Luky, vyšupněte se, šéfu, vyšupni se na ty hráče. Eli na 2, Eli, neplašme sa, vážme si ten balón. Boublej zase na hráče, dělej. 15. Aj. Pojď vejš, dělej. Joni. Rozebírej si znova ty hráče. Sám si. Pojď nabídka Filingr, středový. pojďme. Pojď se s ním tábit. Pojď, pokračuj šefiku. A Honza je, priestor, áno, krásne. Offside. A poď. Nevadí. Ondra, výborný balón. Honza, dobrý nábeh. Ešte sme dali tak, jak máme. Zase, keby sa s ním diskutuješ, bez toho přišel rovnou hrát, třeba teď. Tady máme úplně otevřeno. Dobře, zase nahoru první dotek. Klid. Znova, šířka hřiště. Hledej volný prostor. Dobrá práce, Rišo. Zase auto. Neboj se to vzít po té lajně, netočej pořád do toho hráče Brnis. Buď odvážnej. Zase tlak, Dávid. Dobře. Bartíku, hľadaj prihrávku, Bartíku. Dobře. Hezky. Dobře. Bartíku, hľadaj prihrávku, pojď sa to je z toho. Leo, zase buď připravený. Buď dřív připravený, než se to vůbec kupne do té hry. Ešte raz. A šmejky je, 1-2 šmejky. Zase Tobe, pokračuj, Leo, zavírej si to. Mluv. Ale spíš se s ním. Nevadí, okej, Toňa. Tak. Do ruky můžeš. Nospi si tam to tělo. Tlak, Dávid, tlak. Hej, Toni! Ďalší. Leo, pojď, dělej, drví tam to tělo. Hej, dobře stavoval to tělo. Dobrá reakce, Fílo. Tobe taky dobrá reakce, lepší řešení jenom. Tam chod na svoje, kde máš jít, pojďme. Zase pouštěj si ty hráče, buď odvážnej. Tak Ríša si třeba vezme tu sedmičku. Zase uvolni si prostor, fantazie, dělej, hraj do něho. Halo. Dělej, Luky, zase řeš tu situaci ještě než nastane. Bartíku si striede, tak si zoberte s Elim ten priestor. Dobre, rozdielte si to, okej? Šelbo, pojďme, vstup, zavírej si, Leo, víc si zavírej tu přihrávku. Dobře, Tábi. Joni, sme oranžoví. Traf priestor, netrafíš prvého hráča, ktorý tam stojí. Haló, nemáme to rozobraté! Bráně. Dobře. Jenom si to můžeš sám navést do střely. Jo, ten prostor na tu je tam. Vejti, Toňa, rozťahujte to a stredom Daj to, vyjedete. Luky. Šíma, odskoč, Šíma! Boblis, nesměl se. Tak. Šíma, Boblis, teď si to na dva, říkáme, krátký nezatýkáme dotyk, se klub. hory. Nech to tam vyřešit toho Štajnýho. Nekopej tady si na balón. Nevadí.
Zavírej, Leo, zavírej. Tak a daj. Nie do hráča. No, dobře, dobrá práce. Znova, znova. Poď, Bartie. A zober si. Aby dobře navedeno. Zavírej a mluvte, tak ho posuňte být. Posouvejte se, mluvte na sebe. Když Dáno může vystupovat zase. Leo. A klid, máte, sklidně si to polož. Nová aktivita. A Joni je. Zase, Mílo, klidně do průběhu, nemůžete hrát, vy si srovnaj. Pojď s náběhem v ostatní. Hezký odkop. Zatvorené. Pojď, presúvaj. Tak. Rozhýbí. Až. Pozri sa, koľko priestoru tu máš, Mejky. Zase, rozeber si to. Připrav si to, než to nastane a se ta situace. Mejky, zakryč. Že ti to dá, máš tu priestoru. Znova přepínej, dělej! Šíma. Mejky. Tak, šírka, úplne šírka. A daj mu to. A ide, tak, poď. Šima. Stvorej šprint na lajnu, aby sme ti mohli hrať, dobre? Dobře, Shiny, super podpora hned. Skvěle. Jenom přesnější. Ale dobrý. Ale pořád nemáš hráče, pozor na to. Ne, tak Brnisovi řekni, zase tady pobíhá jenom. Dobře, Leo, pokračuj, Leo. Ještě máš Leonarda, dohraj si to po lajně. Brnis, rychlej s tomu hráči, šup, dělej. Ťažký
Balón, kluci, nemáme to pripravené. Hej, záda, hej, poďte deť. Kluci, není návrat. Dohrávejte to, kluci, půjď, dělej. Nemáme vůbec zadní. Leo, to je ale tvoje práce teď na zadní. Pozor, záda, šíma. No nečekal, ale my tam musíme být připravený, jo, nebejt úplně od brány, ale trošku odskočený. Jo, zabírat to na to zadní. Tak, zavři si to traktu. Tobe, no jednoducho, přirovka se. Která je víc nebezpečná, Tobiáši? Asi na toho druhého obránce, tak se tak postavím. Ano, Honza. Zase vysouvej to vejště, jdeme nahoru, na půlku až tajný. Sedem. Pasovej, Leo. Offside. Honza, pojď! Bart, pojď! Eli, dozadu, Toňa, do stredu, Joni! Do stredu s Toňom! Hej, návratí, kluci, nemáme rozobratých hráčov! Do toho balónu, kluci. Zase ale mluvte, Štajny, máte mezi sebou nebezpečnějšího hráče. Jo, vnímejte, když tam úplně necháte volného hráče na útoku. Znova Filipe, dělej, makej zpátky. Horej mu to daj! Toni, co trvá? Strašne pomalé to je! Do rychlosti. Ale líp si to nachystejme. Teď tam jsme metr od nás nikdo není, sakra. Dobře. Modrá. Já to viděl takhle. A Eli je. Aj tak dobré. Zavírej si to zase. Kury, zpátky na střed. Kury, máte za sebou hráče. Eli. Tak. A posúvaj, Ondra. Toňa, ti to trvá 20 dotykov, daj to na 2. Prvý nabíra hráče. Potom to zatvoria, dostaneme sa do offsideu, daj to skorej. Naber si hráče. Poď pre balón, Joni, Toňa pre balón. Filipe. A otáčaj už. Počíva, odskoč, už jak Lajna, sám, Lajna. Tak, počíva, do balónu. Čapi, ešte si mohol ísť sám. Nemusíš dať tak. Eli, vytlač to, poď, nechaj ho tam na obchode, poď až na polku. Joni, to nemalo ani myšlienku, však si to zakryj. Zase šiška. Ticho. Filipe, tady levá. Je úplně sám, nechej ho. Znova, buď odvážný.
Zostaň Šima, Čapi stred, zada, Joni, zada! Joni! Zase ale pohyb, vytváří mu pohyb, všichni odbíháme od něho. Dělej, do aktivity. Dobře, Matej. Uvolni si tu lineu znova. Pohyb, pohyb! Pojď rozober hráčov, pojď, neď otoca! Pojď každý na hráča! Znova nahoru, víte, máte si. Znova, rozeber si hráče, Kuli, dělej. Oli, Brni, Smišo, my je necháme vystřelit, že jako půjdou sami, bez žádného souboje. 15, dáme Čapí! Zase rozebírej, ne rozebírej. Netlačme sa cez dvoch. Zase naber hráče, házej si ho tu. Šestka! Kuli. Pozdě. Dělej, dohraj to. Áno, výborne. Krásne. Se hodí, ne až když je hra, to je pozdě. Nabídka Toni, poď pre balón. Dobře. Tak, upojím si sprintíka a jdem zase. Ondra. Ale vy hrajte, tady je fíla úplně, levá strana úplně odkrytá. Zase levá lajna, pojď pracovat na levé lajně. Lépe zrychluj to, máš tam toho Lucio, můžete krásně si to vykombinovat přes tu levou lajnu. Ne, my to narvem první dotek je zase do hráče. Zase znova, dostáhni si to, hledej volný prostor. Mati sklid, nejsi pod tlakem. Znova, chytni si to. Pojď, Čapi, do nabídky. Tak, ale Serbo, Šima, tu je Čapi. Zase cez hráča dávame každú prihrávku, kluci. Dávajme skóre, sme meter od hráča, dáme to do ňoho. Joni, proti balónu! Poď, Šima ide. Tak, tam. Dohraj, zase, fantazie. Ale Toman, ostatní hráči prostě bez hráče. Sakra. Pořád stejný, celý zápas, nenabraný hráči. Šima, poď.
přihrávku na druhou stranu rovnou. Otáčaj. Dotahuj se. Joni, pojď aktivně, Joni! Tak buď aktivní, pojď. Zase nabírej před bránou. Máme. Zase před bránou, úplně sám. Seďáci. Hraj. Pojď nabídka, pojď von, tak Eli. Dobré Eli, Bude, okej. naber si hráče. Dada. Pojď proti, nezouvej. Zase tlačí, pořád tlačí. Dobře, pojď! Eli, pojď sem, Eli. Toňa je... Šírka čas. Pojď si rychlejší, pojď, daj tam. Skvělá práce. Fantastická. Filipe, souhra. Dělej. Zase souhra, pojď. No, ještě se vynáší pojďte. Lidu. Spolupráce. Zase znova. Vedej. To mám hráče Brnic. Toňa, pojď sem. Dohraj zase. Naber hráče. Jenom sám! Míšo, kde bráníš? Bráníš bránu nebo co? Je prostě, musím se jim bočit na každém. Přitom, ty vole. Dotáčaj. Áno, Čapi, sám. Výved. Pojď, Honza do středu, Honza do středu. OK, dobrá akcia. Přidej, co? Dobrá! Dobrá práce, jo? Zabraňuj ty přihrávce prvotně. Nímej. Kdo je pro tebe víc nebezpečný? Golman nebo ten druhý obránce? Přesně tak mu zavěli tu přihrávku. Jo, napadá golmana nemůžeš vyplývat. Švejky, nepozeraj sa, švejky. Druhá. Furt trafíme golmana, kluci. Zase klid. Ne. Zase, vráti si ho. Nech tam pracovat Tábora. Vyšel zrychle. Čapi je. Ještě raz. Zavírej, Leo. Tak, a Honza je. Aj tak dobré. Zase zavírej. Távi, pojď ještě, máčni Távi. Dobře si to zavřel, fantazii. Honza, špít do útra! Hej! Jsi obránca, tak rozpítuj! Dobrá práce. Zase, Luky, Kuri, ne, mají oni, tak hned se připravte na to. Já se budem koukat, hoděj to. Leo, pojď poslední. Znova, připravte na to. Otočme to tam. Daj sem balón. Máš? Mám. Joni, pojď treba. Dobré. A otáčaj. My tam můžeme být hned a my se tam o vteřinu pořád později v těch soubojích. Čapi, pojď vytlač to, Čapi. Honzíku, nie Zase si znova tak rýchle. šíska. Musíš rozohrávať, dobre? Pozri sa, čo je z toho. Dobre, Čapi, dobrá akcia.
Zase, vytvoř si tam ten prostor znova. Pojď Kirdi. Offside. Bol Kirdi, bol. Kluci z autu se dokážeme to. Přišel, tam to máš, tam to hraj. Leo, aktivita, pojďme. Mílo, zase můžeš Joni, hrát. Joni 12! Áno. Výborný bar. Hoši, nabídku mu udělej! Pojď nabídku! Mati, naznačí, pod seba. No, když to tam zrychli do té liney, jenom oni si to pustí. Vieš to urobiť, Když se dostaneme zase z autu zase do strázy. zase toto. Otáčaj, 1-2 Honza ide. Tak, viac pred neho. A teď. Radičko! Čapie! Tak, na čapie. Hraj tady. Tady ber. Dajte, ale pojďme! Šebu! Zada! Pojď! Pojď do chvíli! Minúta. Honziku, nabídka, otvor to. Čapie. Šefi, běžte ale vejš s tím. Jo, my jsme strašně zalezli.